Čas. Super, no. Já. Pojedou kupačka, no. A to už pojede prázdné, nebo jak? Aspoň do Česky. Pěli na mě nemá. Víte, ve slavné, já točím tě. No, já točím tady ty, taky bude slavné. Co tě zrazí? Tam. Jo, já bych se fakt nezavolal na policii, fakt. Já bych se to podal na policii už. Kdyby tady bylo několikrát ty. Taky to je kutokový modernější. Tímhle pojedu. Ne, to je žádný čas. Ten bůze, ten má vestu. To je zlý. Doufám, že pojde na kdo na nákladu, nebo jsi mladší ještě. To se vrátí. Hej. Super, to jsem mladý, krávo. Ty se s nima tam řešíš, že pokud to ještě. Hej. No, no to je. Jo, dobej, dobej. Děkuji. Ale zas to. To je ono přejezdu. Co bude?